Jsme tady. Čau, další video z tohoto dně. Už to jsou 3 videa. No, 2 shorty, 1 video. Dívej, tento je nemožný, dělám toto. Dívej. Kvůli tomuto bloku, co mám bugnutý v inventáři. Jo, tak. Čau. Jezus, hrajeme. Jak jsem zavolal tvojemu tatkovi. No, já vím, tak za hoďku, 2. Co? Ano. Dobře. Pozdrav diváků v hledu. Ahoj. Čau. Dívej, já se to lepším. Já jsem vždycky to. Pardon lidi. Dívej. Já se dělám. Najte mi. Já se dělám toto. Já tak na záchranu. A vylepším si meč. A jdu PvP asi. Ještě bloky by se mi hodily, co? Tak pojď, běžně si klikaj. Spamovačka. Dobre, můžeme tak... odběratelů a my budeme spokojení. A budeme streamovat. No, po 50 odběratelů s tím to už jako skončí. A budeme streamovat. Nemyslím, že skončíme YouTube kanál, ale myslím, že jako přestaneme vykládat odběr. OK? Ale potom to bude aj u milionu, dobre? Takže sa pripravte. Kokos, já chcípnu. Kokos, vyber to. Yes. Já jsem profík. Ne, zostanou mi bloky? Ještě si můžu nakoupit sice. A mám return pedhod. Tam asi nedohodím, co? Tak můžeš zkusit, ale... Pojďme. No tak já si Je voní. Naprtne ti tam? Ne, co si kopat. Dívej, mám potiony. Tady potion. Nevím, co to absolutně znamená. Panu si Bedward, třeba z Technoblade, který už dávno chcípel. Budu se hrát na Technoblade, ale neumím tak klikat, jak ten kokot. A potom... Drž. On klikal... To musel být moc, kámo, bude. Teď to nás tak někdo může vyrušovat, jo? Takže za to my nemůžeme omlouvat. Omlouváme se. Pardon, jinak samozřejmě bude občas mluvit slovensky a česky, já jako zvyklně... Bro. Počkej, že bych si to... Já jsem si to mohl koupit ve Voidu, ale já jsem to nestihl. To by byl dobrý klač. Aspoň, že máme ještě postel. To mi tady... Takže byli bychom hrozně rádi, že jsme dokumentárně napsali. Tomas. Ano, klidně 10 srdíček. Díky tomu, že je to nás odběratel. Stream Ano, už ho zrušil dávno. Asi 1 hodinu. Dívej, tak to sám má pořádně blokovat. Dívej, tak to sám máš... Dívej. Papagaj. A dej si ty papagaj? Papoušek. Tak. Dívej, tak to se má pořádně blokovat. Pardon, to se tam umluváme. A shiftuj, píčo. Do prdele. Já doufám, že tady po této editu dáme nějakou dobrou písničku. Jsem vybere. Aha, samozřejmě, já jsem profík. A mám... Bez toho to nepůjde. No, tam mi někdo něco v České. No, kokot, nic mi tam nenechalo. Dobře, nakupíme si biletky, abych nechcípil, tak.
Můžeme. Yes, jako dobu jsme, ať je to můj nebo samou YouTube kanál. Jsme u samou. A je to můj YouTube kanál. Ano. Takže my budeme se snažit odpovědět na každý otázky. Na stream. Dívej, co jsem nablokoval. Na streamech. Dívej. To určitě. Dívej, co jsem tady blokoval. Tak to je nenormální. Dobře, samo. A, Já se odblokuju, lebo jsem profík. a co vlastně bude jako další video? Další video prostě bude. Asi Bed Wars další. Bed Wars 2. Dobře. Kolik hodin tak to se... Tak to už vůbec nevím. Ne, oni už chcípli, ale... Dobrý! Dnes to Yes! nebude. On mě nezabil. Yes! My To jsme jsem udělali taky. jako menší asi stream uděláme. No, někdy. A dívej, já si můžu koupit Invisible Potion. Ne! Dobré, Invisible. Dívej, já včel nejsem vidět. Dobře, a my jsem doufáme, ty že teda zelený tým vyhraje, protože to jsme my. No, Pokud já. Ano. To je Jsem ty modrý. Dobré. Spadni. Já jsem spadl. No, spadl. Teď jsem ty. Pojď. Pojď, to je, umlátím. Ne, neumlátím. Kašlu na bedvorčka. Jdeme Roblox. Tak jo, tak je... Jdeme Roblox. No, to si budeme... To si moje tapet. Tam to nahráváme. No, furt to nahráváme. Dobře.